Ježišmaré, těch je. Pozor, Mime. Já ti to dám tu... Ne, ty jsi měl stejný nápad. Ty jsi byl tak blízko nebezpečí a tak dlouho jsi nereagoval, že jsem ti tu hmotu chtěl dát radši já, tyjo, no a udělali jsme to oba ve stejnou chvíli. To je škoda, no jo, no, co se dá dělat. Hele, ale pěkná hra, bylo to, mělo to ten pěkný konec, jako zajímavý.